Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Zajímalo mne, jestli ty národy, které žijí v Evropě, spolu mají vůbec něco společného. Jestli ta myšlenka na spojení v Unii není náhodou už odedávna historický nesmysl. Chtěl jsem se ale ponořit do minulosti víc než jen několik desítek anebo málo stovek let. A tak jsem se potkal s archeologem Janem Turkem z Centra pro teoretická studia Univerzity Karlovy, abychom se pobavili o pradávných kořenech obyvatel Evropy. Byla to zajímavá cesta časem, na kterou vás právě teď zvu. Sledujete podcast a videokanál Houseboat Petra Horkého, to jsem já, a zdravím vás na palubě. Začíná další povídání. Dámy a pánové, dovolte, abych vám představil dnešního hosta u mě na Houseboatu. Je to můj letitý kamarád. Kolik let my se známe? 20 možná? Něco přes. Slovutný archeolog Jan Turek. Já tě zdravím, Jendo. Ahoj. Ahoj, Petře, čau. Děkuju, že jsi přišel. Motivem, proč jsem tě sem pozval, byl jednak článek, který jsi napsal pro Echo 24 a ty si pak přinesl i tohleto loňské vydání Vesmíru, kde je další tvůj článek na dané téma pravěké kořeny evropské identity. Ty jsi jako archeolog zaměřil na otázku vlastně, co nás spojuje nebo rozděluje v Evropě a mě to úplně nadchlo. Jednak to je nesmírně zajímavé téma, které má konkrétní přesahy do dneška, ale pak si myslím, že to i jako vlastně je úplný prapočátek všech debat o spojování nebo rozdělování Evropy, o tom, jestli k sobě patříme nebo jestli k sobě nepatříme. A tak jsem moc rád, že jsi uvolil, že bys o tom hovořil. S radostí. Takže první jenom taková jako nástřel, takový jako povrchně klidně odpověď, to nechám na tobě. Patříme teda k sobě, nebo spíš je to úplná blbost a ten společný jmenovatel tam není? No, přinejmenším z toho, co jsem napsal tady do těch dvou časopisů a co se snažím tam vysvětlit, tak k sobě mnohem více patříme, než bychom byli rozděleni. A ta identita a to, co nás spojuje, tak má mnohem hlubší kořeny, než si většina z nás dovede představit. My to, co nás rozděluje, tak jsme nacházeli především v posledních dvou stoletích. A to je v době, kdy se etablovaly první vlastně moderní evropské národy a etablovaly se na principech, které vlastně jsou hrozně škaredé. Jo? Tím nemyslím nic proti tomu, že vlastenectví a obrození bylo svým způsobem krásné, ale na tom bylo škaredé především to, že se etablovali na úkor toho druhého etnika nebo té druhé skupiny evropských obyvatel a že vlastně celý ten proces, kterým jsme si za těch 150 nebo 200 let prošli, tak byl takovým procesem dezintegrace těch původních evropských hodnot, které byly sdílené. I když ve své podstatě ty hodnoty i nadále přetrvaly a přetrvaly to všechno. Přetrvaly druhou světovou válku a máme je dodnes. A jsou to takové hodnoty, které téměř bych řekl, že jsou něco jako, že to máme v DNA. Prostě my se toho nejsme schopni zbavit. Protože je to něco, co opravdu od počátku, přinejmenším od počátku zemědělství, tedy od doby před 7000 lety, tak si sebou neseme a ještě během těch tisíciletí pravěkého vývoje jsme si nabírali další a další charakteristiky, které se mohou na první pohled zdát úplně samozřejmé, ale když se na tím hlouběji zamyslíme, tak to vytváří určitou strukturu a určitou jednotu, která jinde na světě neexistuje. A nebo jinde na světě existuje, ale zanesli jsme ji tam my, respektive naši předkové, kteří byli kolonisty. Ještě musím okomentovat, máš tričko s Václavem Havlem a řekl si, že Evropa nás spojuje, takže x lidí napadne. To je jasný, havlista placenej z Bruselu, který nám má dát klíny do hlavy. Máš nějaký vědecký projekt, který by teď platila Evropská unie, který by se týkal kořenů a identity evropanství? V tuto chvíli nemám, ale připravuju ho. V tuto chvíli nám dobíhá projekt, který je hrazený ze zdrojů grantové agentury České republiky, takže by se teoreticky dalo myslet, že pracujeme pro českou identitu, ale ono, zvláště u té pravěké archeologie, prostě tohle to nedává smysl. Jo. My se zabýváme něčím, čím se zabývají velice podobně kolegové ve Skandinávii, na britských ostrovech nebo v Polsku. A to prostě jsou ty hodnoty pravěké společnosti, které my buď to známe a konkretizujeme je, anebo objevujeme úplně nové struktury, které vlastně přinášíme
do našeho světa, do našeho vědomí. Výborně, já jenom jsem přece jenom chtěl, abychom se zbavili takových těch útoků, které bohužel v té dnešní době právě toho rozdělování se objevují a které tam jsou. Nejsi tady žoldákem na výplatní listině. Ne, ale mimochodem zrovna tady ta naše ikona Václav Havel měl při převzetí ceny Erasma Rotterdamského, tak měl velice významný projev tehdy v Cáchách a tam právě řekl, že Evropa není jenom kontinentem, ale že Evropa je určitým sdíleným osudem. A to je přesně to, co, na co my jako archeologové také přicházíme. A přestože on samozřejmě o archeologii mnoho nevěděl, tak měl v podstatě intuici. Tak já jsem se po Turecku rozvalil, aby jsme mohli ten příběh začít. Kde jsme se tady v Evropě vlastně vzali? On žádný jako homo europiensis neexistuje. My jsme přišli teda z Afriky všichni? Tak, když to vezmeme úplně od počátku, tak všichni naši předkové geneticky pochází z Afriky. Ti, kteří tady byli ještě předtím, a tím myslím třeba homo habilis, homo erectus, tak ti vlastně v naší populaci nezanechali vůbec žádný otisk. Celá naše populace se zakládá na homo sapiens sapiens, již na člověku moderním, a ten naši předkové přišli z Afriky. Se zdráhal použít toho spojení člověk moudrý, jak se občas říká. Tak, no. Pořádku, latinsky pořádku. To tak je. Já jsem, ano. Jsi skeptik tohle, ano. Tady, ale dobře. No zatím jsme si to moc nezasloužili. Prima. Tak zůstaňme ještě v té minulosti teda. Říkal jsi o tom, že tady jsou věci, které nás spojují. To znamená, bude se to asi odvíjet od nějakých vykopávek a od nějakých nálezů, které se váží opravdu k těm rokům kolem začátku zemědělství, tedy 7000 let zpátky. Tak hlavně ty příklady, které jsem tady v těch publikacích zmínil, tak se týkají především právě té populace zemědělské, to znamená těch posledních 7000 let, pokud mluvíme tedy o naší části Evropy. Na druhou stranu samozřejmě naše genetické kořeny jsou hlubší a na naší vlastně genetické skladbě se do jisté míry podíleli i neandertálci, kteří byli takovou tou poslední, u toho moderního člověka, tou poslední slepou uličkou, protože se příliš specializovali na to chladné klima doby ledové. Ale to neznamená, že se nespojili prostě s tím hlavním proudem těch přicházejících z Afriky. Ale pokud se na to budeme dívat skutečně striktně geneticky, tak pro evropskou populaci dnešní je vlastně zcela zásadní ten proud prvních zemědělců, který přicházel do Evropy někdy mezi 7. až 5. tisíciletím před Kristem a přicházel z oblasti jihovýchodní Anatolie, to znamená jihovýchodního Turecka, možná lidem teďko vyvstane na mysli tento katastrofální zemětřesení v okolí města Gaziantepe, tak to je přesně ta oblast, odkud ti naši předkové přicházeli. Zemědělství sebou přinášelo změnu životního stylu, anebo ti, kteří z té Anatolie přicházeli, už byli zemědělci, kteří na základě životních podmínek nebo konfliktů nebo jiných vlivů prostě byli přinuceni k té migraci? Ti, kteří přicházeli, tak už byli zemědělci. Oni vlastně přinášeli takový jakoby hotový produkt, hotový balíček toho zemědělského způsobu života, který samozřejmě se vyvíjel několik tisíciletí tam na tom, v té oblasti předního východu. A na druhou stranu nelze nezmínit ty naše lovce a sběrače, ty naše předky, kteří sice v naší genetické výbavě jsou zastoupeni mizivě nebo poměrně málo, ale rozhodně se na tom genetickém obrazu Evropy podíleli a dokonce třeba ve Skandinávii přežívali ještě velice dlouho i v podstatě v symbioze s těmi zemědělci a s nimi vytvořili vlastně i ty nové, tu novou
nový populační obraz Evropy. Takže na našem území fungovali lovci a sběrači, do toho přichází silná nějaká, na tu dobu silná migrační vlna z Anatolie. A je otázka, jak moc silná a v kolika vlnách, je pořád ještě předmětem výzkumu. Výborně, a myslím si, že ten genetický výzkum postupuje tak překotně, to je skoro jak s tou umělou inteligencí, že my se během pár let můžeme dočkat jako zcela převratných zjištění. Nicméně já vždycky v tomhle ohledu varuji před tím, aby archeologové, potažmo, aby veřejnost, kterou to zajímá a nějak to nahlíží, tak aby se nenechali příliš unést. My tomu musíme dát, já si představuji, několik dekád času, aby se ty metody dostatečně kalibrovaly, abychom je dokázali správně, ty výsledky tedy správně interpretovat a zasadit do nějakého rámce, který tady dodnes fungoval. Ale to, že genetické studie v tomhle ohledu jsou klíčové a zcela zásadní, to je bezesporu. Na druhou stranu, my dobře víme, že genetika a náš, řekněme, genetický původ není vždy to nejdůležitější. Ta identita je něco, co lze předávat i mezi geneticky. To znamená, nemusíme být všichni jednoho etnika a přesto můžeme sdílet podobnou víru, podobnou hmotnou kulturu, tedy artefakty, tím myslím určitý styl ve výrobě keramiky, ve způsobu sídlení a tak dále. A neznamená to, že jsme úplně cizí. Já navážu teďka na tu situaci, ve které jsem se zastavil, abych se v tom já jako laik prostě nějakým způsobem orientoval. Potkávají se teda lovci a sběrači a zemědělci a to zemědělství asi se vykazuje v dlouhodobějším měřítku jako efektivnější, jako přinášející pohodlnější způsob života, který ale určitě je v mnoha ohledech velmi odlišný od toho, jak do té doby žili ti lovci a sběrači, nějaká vazba k místu a tak dále. Rozhodně je velice odlišný, ale není nezbytně pohodlnější. Ono to v podstatě je daň za obrovský populační nárůst, který umožnila teprve až ta zemědělská proměna. Dřív se říkalo zemědělská revoluce, neolitická revoluce. My teď víme, že to byl mnohem více jakýsi jako evoluční proces, spíš než revoluční jako ze dne na den. Ale ti lidé si umožnili, uvolnili si, a vlastně to nebyly ani tak ruce, ale prostě mohli plodit mnohem více dětí. Byly to ruce, protože matky nemusely pořád ty děti přenášet. Samozřejmě, ta představivost je potvora. Tak. Prostě lidem se otevřela možnost k populační explozi, která končí prostě přelidněním s 8 miliardami a podobně. Ale ta kvalita života, ta se rapidně zhoršila. Jednak člověk nastoupil cestu, kde se stal vlastně otrokem pšenice, otrokem v podstatě těch plodin kulturních, které se mu hodily, které se mu pěkně nabídly a on jim pak musel ušlapávat cestičku. A z řekněme třeba 2 hodin lovecké aktivity denně se najednou stalo 8, 10 nebo i 12 hodin těžké práce. Ta pšenice potřebovala nějakou úpravu pole, kopaničářskou práci v suších oblastech, potřebovala irigaci, musela se tam přivést voda a všechno ostatní muselo jít stranou. Všechny zvířata, které by chtěly tu pšenici se na ní taky zapást, tak nemohly. Všechny plevely byly samozřejmě nevítány, takže člověk se stal opravdu takovým jakoby otrokem pšenice. To je úžasné ten pohled otočit a fakt to vnímat, jakože nás si kolonizovala pšenice, než my, že bychom jako si to ovládli a měli se líp. To je jako výborné. Tak tohle je myšlenka, kterou už uvedl izraelský historik a filozof Yuval Harari, kde on doslova mluví o pšenici jako o otrokářce. A opravdu, když si obrátíme ten pohled, tak my si pořád myslíme, jak my jsme ten nejúspěšnější organismus na téhle planetě, ale taková pšenice
je mnohem úspěšnější, protože si našla nás, navykli jsme si na ní a ona se s náma svezla prakticky po celém světě. A není to jenom pšenice, jsou to vlastně ty tři hlavní plodiny, pšenice, rýže a kukuřice. Kukuřice. Mm-hmm. Dobrá, tak zhoršují se životní podmínky v Evropě, v celé Evropě. Co je vlastně ten evropský prostor ještě tady tím archeologickým pohledem viděno? To znamená skrz propojené kultury a skrz návazné pohyby migrace? Tady je to poměrně složité to jasně definovat. My si nevystačíme s nějakým geografickým vymezením Evropy. Mm-hmm. Kdybychom chtěli geograficky vymezit Evropu, tak samozřejmě tam máme na východě Ural, ale jak vidíme, tak vlastně i to, co je západně od Uralu, dnes v Evropě moc dobře nefunguje. Uh-huh. Na druhou stranu ty vlny, kolonizační vlny, nebo řekněme ty zemědělské vlny populace k nám směřovaly nejenom přes Turecko a Balkán, ale také tou severní cestou přes Kavkaz a Ukrajinu. Uh-huh. Takže vlastně do tohoto ranku spadá svým způsobem třeba i Ukrajina, ačkoliv vlastně je to někde na hranici nebo na samotné výspě toho evropského kontinentu, protože tam už pak začínají stepy, které se táhnou daleko a daleko na východ a o kterých už nemůžeme v podstatě uvažovat jako o evropském kontinentu. Takže to bychom mnohem víc už chápali k té střední Asii a k těm prostě dalekým dosahům kočovných výpadů a podobně. Přesně tak. A hlavně tohleto byla taková obousměrná dálnice. Mm-hmm. Tady se táhne takzvaný lesostepní pás v podstatě od Altaje až po Louny a Ohři. My jsme opravdu takovým tím jako nejzápadnějším okrajem toho lesostepního pásma Černozemí. A ten odděloval tedy to, co třeba známe ze Sibiře, to, co je taková ta tundra nebo hluboké lesy na severu a potom stepní oblasti, které přechází v pouště místy na jihu. Mm-hmm. A ten úrodný pás té Černozemě, který se tam táhne, tak byl velice byl ideálním místem pro život, ale on různě fluktuoval. Prostě on se rozšiřoval ve vlhčích periodách a naopak se velice zužoval v dobách sucha a působil jako taková pumpa, která ve chvíli, kdy to na ty obyvatele začalo tlačit, tak oni museli někam uniknout. A chtěl bych zdůraznit, že ten proces, tak jak my ho známe, že někdo přichází z východu, máme ty historická etnika, která Evropu ovlivňovala, víme o nich, tak ale fungoval i v opačném směru. Takže například v té nešťastné oblasti Xinjiangu, kde víme, že žijí vlastně nejvýchodněji se vyskytující Indoevropané, tedy ti, kteří k nám jsou i jazykově nejblíže, tak ti tam byli už ve starší době bronzové, už kolem roku 1800 tam byli lidé, kteří měli třeba textilie, které jsou velice srovnatelné se skotskými textiliemi v západní Evropě. Kulturní výměna již v té době probíhala až do té hluboké Asie a oběma směry. Ano. Takže tehdejší obchodníci byli zdatní cestovatelé. No a to, čemu se později říkalo hedvábná stezka, to, co prostě propojovalo ty dva světy, tak ty dva světy propojovalo již v pravěku. A je pozoruhodné, že třeba právě jedna z těch neolitických kultur v oblasti dnešní Ukrajiny, jihozápadní Ukrajiny, má svoje vztahy ke kultuře Yangshao v oblasti Žluté řeky. A ti, kdo se třeba zabývají tou oblastí a vůbec i tou vzdělaností Dálného východu, tak jistě znají motiv Yin-Yang. A ten motiv Yin-Yang se objevuje na modelech chrámů, keramických modelech chrámů právě z téhleté oblasti jihozápadní Ukrajiny ještě třeba 1000 let předtím, než se objevil poprvé v Číně. Ten proces byl zjevně oboustranný a že archeologové by si mohli myslet, že jsou to náhody, že třeba ta keramika je velmi podobná té keramice z Ukrajiny. Ale když se tam potom objeví něco tak konkrétního, jako je Yin-Yang, a zjistíme, že to vlastně má kořeny ve východní Evropě a nikoli na Dálném východě. A že to nakonec v určitém
období pravěku to sdíleli obě oblasti, ale na tom Dálném východě ten symbol přežil a daleko více se uplatnil. Teď si myslím, že je důležité, abychom si řekli, jedna věc je kulturní kontakt a kulturní výměna, a druhá věc pak je skutečně identita a to oddělené, ten oddělený vývoj jednotlivých oblastí světa, nebo v tomhle případě toho euroasijského kontinentu. Takže zjevně tu byl kontakt až tedy do té Číny, obousměrný a nějaká informační kulturní výměna, ale ten příběh, o kterém se bavíme, tedy ten příběh, který by mohl se dotýkat pojmu evropská identita, ten zůstává tedy vymezený tou oblastí od Ukrajiny na západ, řekněme? No, tak možná nebo třeba, od východní části Ukrajiny? Řekl bych třeba od Dněpru, od Dněpru na západ. Tak. Dobře. A na severu Skandinávie se to týká také? To je zase otázka. No, ještě v pravěku se to začalo týkat i Skandinávie, ale řekněme, že ta sdílená evropská identita se tam prosadila až možná třeba o 2000 let později. Ty příběhy Erik Rudý, Vikingové, Island, Grónsko, to jsou příběhy... Tak Island a Grónsko, to je vlastně taková ukázka toho nejpozdějšího importu neolitického způsobu života. Takže řekněme, že třeba před více než 10 000 lety započal ten příběh zemědělství v oblasti úrodného půlměsíce na předním východě. A teprve v 7. tisíciletí se ty populace a to zemědělství jako takové pohnulo směrem mimo Malou Asii. No a teprve v 6. tisíciletí, v polovině 6. tisíciletí, dorazilo zemědělství k nám třeba do střední Evropy. Ale na Britské ostrovy až kolem roku 4000 před Kristem. To znamená, tam to máme... To jsou obrovské časové skoky, když si člověk vezme, že křesťanská kultura je tu 2000 let, tak to jsou prostě dvě celé naše křesťanské etapy bytí. Prostě. Proto například... taky zdůrazňuji, že asi není úplně už dobré používat ten termín neolitická revoluce, protože to skutečně trvalo několik tisíciletí, než se toto prosadilo. No a případ Islandu a Grónska. To je přesně případ toho, že ještě toto vlastně lze považovat za pozdní, ale pořád ještě expanzi těch zemědělských kultur. Vikingové už byli zemědělci a ti osadili ty další oblasti, jako je Island, ale zajímavým příkladem je Grónsko, kde oni se o to skutečně pokusili zavést tu pšenici, která jinak vítězila úplně všude. Ale to už bylo skutečně jakoby za ekologickou hranicí únosnosti. Oni tam bojovali s přírodou a s klimatem po několik generací. Snažili se tu pšenici tam uplatnit. A nakonec, nikoliv, že by vymřeli, ale nakonec to je jeden z mála případů, kdy se někdo dobrovolně vzdal zemědělství, protože nakonec ten život Inuitů pro ně byl daleko přijatelnější, takže se z nich stali lovci. A dnes jako geneticky to je rozpoznatelné, ale že bychom tam viděli ty blondiáky skandinávské, to už v té původní populaci Grónska, tak to už neuvidíme. Já jenom si dovolím odbočku z mého oboru, že konec konců Greenland, zelená země, bývá často považována za doložení první falešné reklamy v dějinách lidstva, které někdo skočil na špek. Ale to samozřejmě odbíhám úplně. I s tím Vikingy jsem udělal obecně, šílený časový skok. Ano, jako, že... obecně řečeno, a to právě zdůrazňuje i Yuval Harari, že jsme pšenici skočili na špek. Ano, také. Ano. Takže děkuji za tento návrat. Vracíme se zpátky. Někdy 6000 před Kristem skáčeme pšenici na špek. Začíná se nám měnit způsob života. Týká se to jen, abych řekl, rostlinné výroby nebo i živočišné výroby? Začíná domestikace zvířat nebo běží domestikace zvířat? I živočišné výroby. Zajímavé je, že v podstatě to, co je základem našich dnešních stád, tedy hovězího dobytka, ovcí, koz, tak to všechno, a prasat, to všechno pochází z předního východu. Pozor, u těch prasat je to trošičku složitější. Hned jsem si říkal, no. A u těch prasat je to vlastně hrozně zajímavé, protože ty první neolitická prasata, která si sebou ti zemědělci přivedli,
tak mají jiný původ, mají ten předovýchodní původ, než dnešní vyšlechtěná prasata. A zdá se, že prostě ty někdy v průběhu neolitu, možná spíše eneolitu, to následující období pozdní doby kamenné, ty prasata zřejmě stihnul nějaký prasečí mor nebo něco, něco, co jim v podstatě téměř nedovolilo přežít. A ti místní zemědělci se začali orientovat na ty prasátka, kteří žili, na ty divočáky, kteří žili v lesích. A v podstatě jenom zaměnili jeden za druhý. Takže vlastně zase geneticky to dnešní vepřové už není předovýchodní. To dnešní vepřové jsou potomci těch divokých prasat, která tady v lesích žila. Ale zase je třeba říct, že jak zacházet s tím vepřem a jak ho pouštět do lesa, aby se tam ten vepř napásil, ale přitom ho mít pod kontrolou, tak to se naučili už na předním východě. Takže jenom vlastně tu samou praxi převedli na místní divočáky. Předovýchodní know-how aplikované na zdejší strdí a zdroje. No. Jak to je s alkoholem? No, alkohol je pro nás velmi těžko doložitelný. Já jsem doufal, že tam bys řekl, v Evropě se chlastalo vždycky. A řekl si, tak tady máme něco společného. Já se k tomu dostanu. Máme to společné a opravdu, je to tak. Opravdu vždycky. Ti lovci sběrači to neuměli, protože dost dobře k tomu neměli vhodné zdroje a technologie a podmínky. Na druhou stranu přírodní kvašení je tak jako přirozená věc. A tak rychle nastane. A jsou i zvířata, která si vyhlídají, kdy to ovoce je nejlepší. A je nejlepší ho sníst a pak vlastně vidíte ten dobytek, jak je pod vlivem. Takže samozřejmě, že tohoto člověk měl také. Jo? A příkladem mohou být třeba původní obyvatelé Austrálie, kteří ty možnosti neměli, vlastně alkohol pro ně byl úplně cizí a seznámili se s ním až teprve při příchodu Evropanů. A jim chyběly vlastně dvě důležité podmínky k té konzumaci alkoholu. Jednak jim vlastně chyběla 10 000letá praxe, tak jak našim předkům byla k dispozici, to znamená 10 000 let konzumace alkoholu a štěpení toho alkoholu. To znamená, to se podepíše už na té výbavě enzymatické toho organismu. Přesně tak. No. A to oni neměli, takže proto, a to nejsou jenom aboriginci, to podobné případy jsou severoamerických indiánů nebo severských inuité. Když se napili té ohnivé vody, tak začali bláznit a umřeli třeba. Ale to je jenom jedna stránka věci. A druhá stránka věci je, že se nenaučili konzumovat alkohol společensky. Teď to zní trošku, když jsem to řekl, tak jsem si uvědomil, že to zní tak trochu jako nadřazeně, koloniálně, ale tak to ve skutečnosti není. Jde o to, za jakých okolností se u nás v pravěku ten alkohol konzumoval. A my konkrétně mluvím o pivu, protože pivo vlastně je jedním z těch nejstarších alkoholických nápojů, který člověk byl schopen systematicky vyrábět. A to zdůrazňuji už před vznikem neolitu, před tím zemědělským obdobím. Z některých jeskyň v Izraeli máme doloženo už před více než 15 000 lety výrobu piva z divokých obilnin s tím, že toto je ta kultura se nazývá natůvská, a lidé tehdy se vyloženě specializovali na ty divoké obilniny, ještě je aktivně nereprodukovali, nebyli to zemědělci v pravém slova smyslu, ale přišli na to, jak ze škrobů vytvořit cukry. A to je ta hlavní podstata pivovarnictví. A takže i podle těch technologických postupů, které tam jsou dokumentovány, těmi nástroji, těmi makrozbytky, těmi zbytky tedy těch obilnin a tak dále, je vidět, že si vlastně vytvářeli slad a že z něj vařili pivo. A teď u piva je to taková, pivo obzvláště je taková jakoby společenský lubrikant. Něco, co nás velmi spojuje, především proto, že když uvaříte pivo,
tak ho nikdy neuvaříte. Neuvaříte si 2 litry piva. Já se moc omlouvám, ale teď ano. Si v tom musím udělat trošku strukturu, takový jako malý stop time. Zmiňoval si Austrálii, zmiňoval si Izrael a teď si zpátky v Evropě. Teď jsem nebo teď jsi u fenoménu prostě piva stále ještě. Mezi předním východem a Evropou. Dobrá, pokračuj. A pak jenom já si to zase spojím s tou Evropou. Celé to začalo na tom předním východě. Mm-hmm. A začalo to tak, že vlastně těch obilnin byl takový přebytek, že na to, aby se veškerá ta produkce snědla v plackách anebo v kaši, tak na to bylo prostě velké množství toho k dispozici. A oni objevili tu krásnou cestu, jak se dostat k cukru, což vlastně je taky zase takový jako lidský nešvar, pořád se pídit po cukru. Jo? Já mám rád sladký, já tak to je to leckdo. A s tím ale taky ruku v ruce jde to pídění po alkoholu, že jo? No, nekomentuj. Takže oni zjistili, že v podstatě vyrobí další nějakou komoditu, která má ale určitou přidanou hodnotu. Mm-hmm. Ne, že by s ním šli na trh, ono nic takového nebylo, že jo? Ty komodity byly všechny samozásobitelské, soběstačné, takže nikdo o vaše pivo neměl zájem jakoby zakoupit nebo vyměnit, protože si ho všichni vařili. Ale, jak jsem říkal, pivo si člověk neuvaří ve 2 litrech. Piva vždycky vznikne tak třeba 20, 25 litrů. No a to už je zase docela dost na to, aby ta jedna rodina nukleárního skonzumovala. Mm-hmm. A když si pozvou sousedy, příbuzné a sousedy a pohostí je, tak mají jednak zaručeno to, že příští, teď si vymýšlím, týden v době, kdy oni vařit nebudou, tak ale u sousedů se vařit bude, takže pořád bude co pít. Ale také, že až se bude stavět dům, což je rozhodně aktivita, která vyžaduje více než tu jednu rodinu, vyžaduje určitou kooperaci, no tak my navaříme, bude dostatek piva a je jasné, že si vzájemně vypomůžeme, vy přijdete, přitáhnete nám dřevo, pomůžete nám přitáhnout dřevo, pomůžete s tou stavbou a tady se napijeme. No a od toho už je vlastně jenom krok k tomu, že ten alkohol u nás, a to je součást naší identity, zcela nesporná. Naší evropské, takže nejen české. Teď už evropské. Mm-hmm. Takže alkohol se stal naprosto nezbytnou součástí společenského života. Protože nejenom když stavíme dům a dostavíme dům, ale když vdáváme dceru, když někdo dostuduje, podepíše se obchodní smlouva, ukončí se válka, pořád se pije. A ten alkohol v podstatě se stal natolik významným a dokonce v některých kulturách i posvátným, že vlastně celá naše křesťanská liturgie je založená na konzumaci vína jako krve Kristova. Ale kolem toho se hodně diskutovalo, hodně jako nabojovalo. A dokonce se kvůli tomu vedly náboženské války o to, kdo může konzumovat, kdo může přijímat. No. Takže a zase samozřejmě i to, že muslimové nepijí, tak je jenom reakcí na to křesťanské pití. Jo? To jsou jasné 2 protiklady. A dá se, využiju toho, že se znadechoval, nebo že spolikal, dá se skutečně říci, že takové to jako společenské pijáctví, ne ve smyslu závislosti, ale právě ve smyslu toho společenského lubrikantu, jak jsi řekl, je jako evropský vynález, nebo jako evropský rys charakteristický, který pak byl exportován do dalších částí světa? Evropa, pro Evropu je to velmi charakteristické. To je prostě právě ta kultura evropského pijáctví je v podstatě velice významným jednotícím prvkem té evropské identity. Na druhou stranu samozřejmě v Číně bylo rýžové víno a také se tam konzumoval alkohol zcela nezávisle na té konzumci evropské. Takže nechtěl bych tu otázku stavět tak, že Evropané vynalezli alkohol a rozšířili po celém světě, ale je třeba zdůraznit, že tam, kam vstoupili křesťané Evropané, tak tam se pije alkohol. Jo, dobře. Ještě vlastně, jak jsi mluvil o těch enzymech a o tom štěpení, tak moderní témata dneška jsou
alergie na lepek, alergie na mléko. Dá se i tady dostopovat něco až opravdu tisíce let zpátky? Dá, dá. Tam konzumace mléka, na tu jsme si zvykali trochu později, než na konzumaci alkoholu. A teprve někdy v průběhu 5. tisíciletí, 6. a 5. tisíciletí před Kristem, právě už v Evropě, v Karpatské kotlině, zřejmě došlo poprvé k vytvoření laktázové persistence, což zní velice složitě, ale jde v podstatě o to, že když se narodíme, tak ty mláďata jsou schopná štěpit cukry, které jsou obsažené v mateřském mléce. A tahle ta vlastnost, ta schopnost, tu člověk ztrácí většinou kolem 7. 10. roku věku. A to mluvím o tom přirozeném stavu, to znamená o třeba o lovcích sběračích. A ve chvíli, kdy potom dospělému člověku nabídneme neupravené syrové mléko, tak ho samozřejmě vypije, ho to nezahubí, ale nadělá mu to velké obtíže, zažívací, střevní, v podstatě ho to natolik odpudí, že už nebude chtít znova konzumovat to mléko. A to lidé řešili jednak fermentací, tedy jednak tím, že se začaly vyrábět ty druhotné mléčné produkty, jako jsou v dnešním jazyce jogurty, sýry, tvaroh a podobně. A kefír, prostě ajran, to všechno, co už je těmi kvasinkami, už je to předkonzumované. Takže to tělo není tak začížené tím. Ale právě, že někdy před dneškem, tedy před 7000 lety, se začala objevovat vlastně určitá mutace u člověka, a to konkrétně u Evropanů, která vedla k tomu, že i dospělí lidé byli schopni bez velkých obtíží trávit čerstvé mléko. A vůbec ve velkém konzumovat mléčné výrobky. A toto se, když bychom měřili tu míru tolerance tedy na laktózu, tak asi největší je ve Skandinávii, na britských ostrovech a obecně řečeno v severní polovině Evropy. Hezky se to ukazuje na tucích. Když se podíváme právě do téhle oblasti, kterou jsem zmiňoval, tak té kulinářské kultuře dominuje v mnoha ohledech máslo. Zatímco Francouz, a Francouzi jsou skutečně dnešní Francouzi jsou úplně na špici toho žebříčku konzumace másla, tak Francouz konzumuje snad 10 kg másla za rok na hlavu. Zatímco Španěl asi 1/4 kila nebo 120 gramů, teď nevím, jak tam je přesně ten rozdíl, a přitom jsou tak jsou si blízcí geograficky, ale prostě ta kultura konzumace tuků je úplně jiná ve Středomoří, kde je snadno dostupný olivový olej, a úplně jiná v té severní polovině Evropy. Také třeba Herodotos mluvil o těch barbarech na severu, že jsou to takzvaný máslojedi. A máslo se třeba potom používalo pro různé léčebné účely i ve starém Římě a podobně, ale jinak o něj nikdo zvlášť nestál o to, aby se z toho s tím máslem vařilo a podobně. Takže ty receptury starých Římanů byly bez másla. K té konzumaci mléčných výrobků a mléčných produktů, já si to hodně spojuji právě s Blízkým východem, právě ajran a různě jako nakvašené mléko, a taky s jihovýchodní Asií, no s tou blížší vlastně Asií, Sri Lanka, Indie. Ale ne jihovýchodní Asii. Ne, přesně tak. Tam je nulová tolerance. Indie, Sri Lanka, tam to ano, končí, ne? Ano. Ne až na tom jihovýchodě. Jsou takzvané laktázové hotspoty, tak abych to přeložil. Ale není to tady tak, že by to bylo přeloženě jakoby rozlité od Evropy až, že by mléko bylo rozlité to, až do Indie? Jsou to skutečně jakoby vymezené oblasti. A ten, řekněme, sever Evropy je jedním z nich. A potom je to oblast západní Afriky. Téměř bych řekl, že to je jako oblast Senegalu
Mm-hmm. Jo, tak v té oblasti. Senegal, Mauritánie, Kamerun tam v těch částech? Tak, jako se, aha, no, aha. Ano, Senegal, Gambie, podle řeky Gambie. A potom myslím, že na arabském poloostrově je nějaký takový hotspot a jak jsi říkal, v Indii, Sri Lanka, tam to může i souviset prostě s tou mléčnou kulturou. A velký evropský vliv samozřejmě na jihu Indie. Hovězího dobytka a tak dál. Aha. No, takže to jsou ty oblasti. A zatímco byly dokonce udělány nějaké takové jako pokusy s tím, který národ považuje za nejohavnější potravinu. Mm-hmm. Tak zatímco Evropanům přišly nejohavnější různé macerované ryby, které požívají Japonci, mm-hmm. tak přesně naopak Japoncům přišel nejohavnější camembert. Mm-hmm. Prostě jejich kultura stravování je naprosto nemléčná. Nadechuješ se, povídej. No, já chtěl jsem jenom říct, že i v tom pravěku našem my pozorujeme skutečně i některé keramické tvary, které souvisí právě s výrobou mléčných výrobků a je vidět, že se ty mléčné výrobky staly důležitou součástí výživy. I vlastně takové to využívání těch výšinných poloh, myslím tím horské pastvy, tak potom souviselo s tím, že vy jste vyprodukovali velké množství mléčného tuku nebo vůbec mléka, ale dostaňte ho dolů do údolí. A z toho vznikly, řekněme třeba alpské tvrdé síry, které se potom v těch velkých kolech, bochnicích transportovalo do údolí. A ten čerstvý sýr se buď to konzumoval na místě, nebo musel projít tou komprimací s vysušením. Takže to jsou součásti toho mléčného hospodářství, které se tady opravdu jako velice v Evropě rozvinulo. Jsme tedy pijáci mléka, jedlíci jogurtů a předlužených výrobků. Jsme společenští pijáci alkoholu. Jak jsi hovořil ještě o té pšenici? Mě napadlo, že vlastně, když cestují po světě, tak jako vztah ke chlebu a k pečivu mně přijde, že je dosti jiný. Že v Evropě všude možně je vždycky řada druhů různých baget, delamánků a nevím, chlebů, placek, kdežto na velké části zbylého světa to je jedna placka, nebo prostě jeden nějaký bílý chléb nebo něco. Profesor Evžen Neústupný vždycky zdůrazňoval svým studentům, že na světě existují dva typy kultur. Chlebové a nechlebové. A skutečně jsou oblasti, kde lidé prostě chleba nepečou. Mm-hmm. A asi taková ta nejlidnatější, nejvýraznější a nejvýznamnější je Čína. A když se dostaneme kdekoliv jakoby na okraji, nebo konkrétně na západním okraji té velké říše středu, už se peklo. Mm-hmm. Ti Indoevropané, tam ti Ujguři, ti už pečou. Ale Číňané samotní vaří a napařujou a vaří rýži a proso. Tady bych jenom chtěl zdůraznit to proso, protože vždycky si spojujeme čínský neolit a čínskou kulturu s rýží jenom, ale ta severní část neolitizace Číny je založená na prosu především. A do dneška lidi to taky až tak moc nevnímají, ale mnoho pochoutek čínské kuchyně je z prosa, nebo ze směsi rýže a prosa. Tak a prostě při téhleté konzumaci ten chleba nehraje vůbec žádnou roli. Pak jsou oblasti, kde nějaká forma chleba existuje. V Etiopii se jedí takové ty placky, které mnoha lidem tuze nechutnají, mě třeba docela ano. Ale také to vlastně není úplně v pravém slova smyslu chléb. A jinak chléb samozřejmě nabývá jako velkého rozpětí druhů a způsobů zpracování, způsobů pečení, ale o evropské kultuře lze říct téměř bez výjimky, že většina těch kultur jsou chlebové kultury. Jsme chleboví, pijáci, společenští, konzumenti mléka a mléčných výrobků. Je to tradice předního východu, předovýchodního zemědělství, je to tradice evropského neolitu a už ti první zemědělci v Evropě ustavili celou řadu tradic, což je třeba týče konzumace,
tak ustavili celou řadu tradic, které se nás drží do dneška. A my je považujeme za naprostou samozřejmost, aniž bychom si uvědomovali, jak moc je v tom obsažena vlastně naše kulturní identita. Třeba? Konzumace alkoholu. No, právě to, o čem se bavím. Konzumace chleba, konzumace mléka. Dobře. A teďka, jestli mě to dovolíš, jestli neřekneš, že chceš ještě něco zmínit, tak já bych skočil až do té křesťanské Evropy, kde mám pocit, že se to tam začalo pak diferencovat. Jako tam bych čekal, že jsou ty kořeny těch teorií nespojitelná Evropa, neslučitelné národy, neslučitelné příběhy. Je to spojené s koloniemi, s odlišným růstem bohatství? Je to spojené s přelidněním té prosperující Evropy? Ono to má ještě trošičku hlubší kořeny. Už třeba ne úplně prehistorické, ale řekněme snad. Díky, že jste se dívali a poslouchali. Zájemce o bonus zvu na herohero.co/Petr Horký a se všemi se těším na shledání zase příště. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushmen.